Ahoj, děti, podíváme se na kapitolu sčítání 6, plus, 5, plus, odčítání 14, minus, 15, minus, geometrie, strana 10. A nejdříve si přečteme úvodní zlatý pergamen s poučkou. Jedním bodem může procházet libovolně mnoho přímých čar. To si nechám od Matýska vysvětlit. Tak, Matýsku, jak to myslíš? na tvé kouzelné tabuli mě to ukáž bod. Křížkem označíme, pojmenujeme bod A. Přímá čára prochází bodem A. Prochází přímo středem toho křížku. Bod, také bod A. Přímá čára neprochází bodem A. Ano, jde někde vedle. Neprochází středem toho křížku, toho bodu. Přímé čáry prochází bodem A. Ano, a tady si narýsoval tři přímé čáry a my bychom jich mohli rýsovat libovolný počet. Takže jedním bodem nemusí procházet jenom jedna přímá čára, ale může jedním bodem procházet libovolný počet přímých čar.